Za sebe bych chtěla říct jenom to, že pokud jsme svobodná země, jak nám politici tvrdí, tak si myslím, že bychom všichni měli právo na to se vyjádřit k umístění radaru České republice. A pokud podle průzkumu 70% lidí nebo občanů České republiky nesouhlasí s tím, aby ten radar tady nebyl, tak si myslím, že by tady neměl. A z toho důvodu jsem tady, abych to vlastně prostě podpořila, protože mám velké pochybnosti o funkci radaru, že zcela nesplňuje to, co nám vlastně politici říkají, že by měl být určitý ochranný faktor a spíše je to biznis našich politiků a jejich prostě profit je pouze na jejich straně, nikoliv to není z hlediska vlastně bezpečnosti. Vůbec tady možná nemluvilo, nebo nejsem si toho vědoma, možná mi to ušlo, samozřejmě nesledovala jsem všechny debaty a tiskovky a zprávy na internetu, ale taky se domnívám, že tento radar je zdraví škodlivý. A jak pochopitelně zase nám to nebylo řečeno a ani nebude, protože ty vyšší zájmy jsou bohužel nikdy jinde. Takže z toho důvodu jsem se vlastně rozhodla, abych tenhle ten projekt nebo tohleto hnutí vlastně podpořila mojí osobou. A mě nedělá problém říct pravdu, protože já nejsem na nikom závislá. V případě, že by mě chtěl někdo šlapat po štěstí, tak může. Já jsem se narodila o to, abych říkala svůj názor a nebála se toho a potom následně na to bojovala. Takže tak budu připravena jakýmkoliv způsobem vlastně tady tomuhle projektu kupu vlastně jako pomoci.